plavu si ani nevím jak. Vždyť nemám prsa, nemám znak. Mám jen hlavu plnou ideálů. A mám rád vodu zelenou a pletu si jí s ozvěnou. Narážejí obě na stejnou skálu. Mám vodu rád a proto si na její chlad tu zvykám. Hraju si s kapry i z lososy a tykám, štikám. Řekni štiko modrošedá, proč voda mi pokoj nedá? A proč mě láká? A proč mě láká? Proč šťasten jsem, když do ucha mě chladná voda šplo ucha a cáká? A cáká? A cáká? A cáká? Já žen si všímám stále méně, je na ní juknu po straně, oholi kráčím unaveně a klouby hřeju ve vaně. Od zrcadel své zraky stáčím, z níž hledí tělo obtloustlé. Marně své vrásky zpátky tlačím, jsou v tváři navždy zakouslé. Do údu bolest ze zad střílí, artroza chřupe v rameni. Narozen v rybách ztrácím síly, mozek mi měkne vážení. Koňskou mast vtírám do kolena a ibuprofen polikám. Stín, který potkám, je má žena. Následně plavidla poplavou dál až na louku pod Babicemi, kde proběhne vaše hlasování, kde je nachystáno bohaté občerstvení, soutěže pro děti. Tam jeden
velebnosti. Sodoma Gomora, Cecilko. Oběhněte ves na večerní promluv. Bůh vám žehne, mladí. Víte, kam se... Oh,
Svatá Matičko Podsrpenská, pomoc, pomoc. Stalo se vám něco? Co to? Kolo mi vypustili, ventilky zahodili a košíček rošlapali. Mladý muž, obraťte kroky své a pospěšte z těchto míst, kde hřích číhá na každém kroku. Dokud je čas. Většinou svých chlebíčků přišli na jezu, ale zdá se, že lahve zbyly.
Ano, máme, je tady startovní číslo 1, tým Důchodce na rekreaci. Pětičlenný tým, který jede už 50. z 10 ročníků. Rozhodně patří váš potlesk. Hula Zima veze celkem 5 členů posádky, kteří se už na Stolovo ukázali jako trošku záškodníci s těmi sněhovými koulemi, což ale k zimě určitě patří. Ahoj, co to mají? Hula Zima pracovali na své lodi 2 dny, jedou po 9. z 10 ročníků na Červeny. Na sebou si vezou skluzavku vlastní výroby, proto jim to tak dlouho trvalo, protože měli o zábavu postaráno. Toto plavidlo bylo posledně, protože začíná pršet, my se můžeme honem přesunout do cíle, kde na vás čeká občerstvení, hlasování a v tomhle kruhu je také někdy den. To jsou dobrý dětkové. Tak těm dám asi hlas, no, to jsou fakt dobrý. Pozor na křoví, dětkové. Počkej, počkej, tohle byl leták z Kauflandu, jo? Já se ráda rozločím, na tebe šou hajku. Ježišmarja, je zelený. Ztráty analýzy.
Nevynechal ani letos, gratulujeme. Gratulujeme, něco málo bublinek, krásná cena, díky skvělým sponzorům. Vyhlásíme samozřejmě i úplný protipol, to znamená nejmladšího lodi voda. Tím se nakonec, a bylo to tam trochu těsné, stal Tomáš Gibala, nejmladší sedmiletý člen týmu, bylo to těch trosečníků, nebo chcete-li námořníků. Tomíku, kde tě máme? Už běží. Tomášku, pojď za mnou. Tomí, pojď se mnou. Tady se. Já ti gratuluju. Jsi nejmladší zvládnost, to přijedeš příští rok zase? Já. To je super. Nejmladší lodivod. Tomášku, tohle je tvoje cena. Ať ti chutná ten skvělý bor. Mamka nebo babička, nebo kdo je tady v doprovodu, tak ať ti pomůže s tím úžasným bortem, Labiško, toho rozbít. Tohle byl nejmladší lodivod a motivace pro vás na příští rok. Vyšle své malé lodivody, od krásné ceny tady jezdí. Nejzmáchanější tým. Tady to bylo těžký, protože někteří člové některých týmů se máchat na všechny. Tady trošičku vynechává mikrofon, tak doufám, že budu slyšet. Každopádně úplně nejvíc se na jezu zmáchali Hurá zima! Zima se pomáchal za všechny. Zkusíme jiný, že jo? Tenhle bude lepší. Ano, ten je úžasný. Tým Hurá zima se nám na jezu zmáchal. Na saních, na bobech, na pytli, na zadku. Takže gratulujeme týmu Hurá zima. Byli jste skvělí a ještě dobrou náladu. To je super. Martine, jsi legenda!
A si tím vyšpěl trošku výš, třeba některé práce budou líp slyšet. Oceníme také nejlepší herecký výkon. Přestože na lodích to není to nejdůležitější, tak někteří nás bavili trochu víc, někteří nás bavili trochu míň. Rozhodně nejvíc všichni pobavil herecký výkon Aleše Haláka z Okrouhlice alias Věrka Čáslavská. Aleš nevynechává žádný ročník babické neckiády, je to stálice, jeho sportovní výkony vždycky stojí za to, tak za něj. Teď už nás čeká to, o čem jste rozhodli vy, tedy hlasování vás, návštěvníků babické neckiády. Vezmeme to od 8. místa v pořadí, ať je to hodně napínavý. Týme, jsme připraveni? Mrkám na týmu, můžeme? Mrkají zpátky, takže můžeme. Celkově se dnes rozdali 721 hlasů. Ten potlesk teď bude pro vás. Děkujeme. 700 nás hlasovalo, zdaleka to nejsou všichni návštěvníci, ale je to krásné číslo, přestože není v historii nejvyšší, tak po covidový rok je to super. Ty hlasy jste rozmělnili takto. Na 8. místo dosáhl tým Frozen s 23 hlasy. Gratulujeme, jsou tady teprve po druhé. Ještě to trošku poladí a budou úplně nejúžasnější. 8. místo pro tým Frozen, máme pro ně ceny, takže prosím, pojďte si k nám před pódium pro diplom. Byly to dvě princezny, Eloza a Anna a ten sněhuláček, takže gratulujeme. Tak ještě přijď. Tak rozdáme fázovaně asi ty ceny. Máme tady další zástupce týmu Frozen, toho kajaku s princeznou Anou, s princeznou a se sněhuláčkem Olafem. Tak já věřím, že jo, už máme to s ní, tak gratulujeme, převelice, krásné 8. místo, super, díky. Na 7. místě se umístil tým Bublinková koupel, 31 hlasů. Nebyli poslední, holky nechtěly být poslední, holky a kluk vlastně nechtěly být poslední a nejsou. Děkuju. Takže jeden z nejmladších týmů zopakovali si loňské umístění, získali celkem 31 vašich hlasů. Já sbírám ručníky na všech těch. Gratulace veliká. Jsme u 6. místa, které si nakonec odnese to nejdelší plavidlo. Námořníci, 6. místo, 40 hlasů. Byla to nejpočetnější posádka, celkem 6 námořníků. Času než všechny oceníme. Jedeme dál, už to začíná být napínavé, jsme takřka pod bednou. 5. nepopulární místo, každopádně zasloužený výkon, 43 hlasů, Farář Otík. Na 5. místě skončil Farář Otík, 43 hlasů, gratulace. Ježiš, tolik! To je cena komáku, doslova. Cena komáku, všichni pitlí komáku, gratulujeme. Bramborová medaile, tam dadadá, 4. místo si od nás odnesou pomalovaní Vikingové. 113 hlasů, první číslo přes stovku, 113 hlasů a 4. bramborové medaile udělíme Vikingům. Krásně vyzdobená posádka, takhle se líbila návštěvníkům, 113 hlasů, 4. místo. Čau. No, prosím tě. Modrá je dobrá. No a jdeme lidově řečeno na bednu, tak pojďme
třetí místo v 10. jubilejním ročníku Babičské Neckiády si odveze tým Hurá Zima! 129 hlasů! Od Vikingů to nebylo daleko. No. Tak ten košík, to nebyl vás. Tak je košík, to si uhnesli. To takhle. Hurá Zima tak dosáhla první trofeje za nejznáchanější tým a taky na bronzovou medaili, tedy na třetí místo. S tím druhé místo se vlastně automaticky všichni dozvíme i kdo vyhrál. Tak já to už nebudu úplně moc šponovat a řeknu, že druhé místo, tedy stříbrnou medaili, si letos odveze Věra Čáslavská, 170 hlasů! Rodinní zástupci jdou převzít dceru, tedy cenu, mám šťastně. Věra Čáslavská rovněž získala dvě ocenění za nejlepší vědecký výkon Aleše Maláka z Okroulice a také za druhý nejoblíbenější tým, nebo tedy druhé nejoblíbenější plavidlo. 170 hlasy jste rozhodli o tom, že budou stříbrní, že tento tým dostává druhé místo. Tím pádem se odtajnilo i místo první, teď už můžeme jenom gratulovat týmu Důchodci na rekreaci! Tahle pětičlenná posádka si na rekreaci 172. Takže doslova o prsa ušnutému trikotu. Počkej, bez pusinek, jo. Důchodce na rekreaci, pětičlenná posádka, 172 hlasů a první místo z 10. ročníku. Jo, diplom, jo. Chlapi jsou bavili, tak si odnesli za svou žilou odměnu. Aňa, vidíte, že celé to opravdu hodnotlo. Na rekreaci 170 hlasů. Přes 70 vás hlasovalo, byli jste úžasní. Děkuji všem posádkám, které si dali tu práci a vyzdobili svoje plavidla a udělali tady show pro hromadu dětí. Nezalekli se počasí, já jsem se bála, volala jsem pořadatelům, říkám, přesuňte to na neděli, všichni tady zmokneme. No, leďte se, jak oni to umí, oni objednali i dokonalý večer, takže se tady budete užívat úplně v kýlkách na pohodu. Děkuji všem dětem, že byli stateční, celý bylo opravdu jenom tři, ale teď se rozdávají tašky tomu popcornu, pexesa, balonku a takových těch úžasností, pro kterých jste se všichni dorazili. Tak ještě jednou v rychlosti poděkuji těm, kteří si to zaslouží se všem nejvíc, pořadatelé. SDH Babice, díky jim za to, že celý den ve stájovcích krmí vše hladová bříška a starají se o celou tu parádu. Agro Okroulice, Zdeněk Brebec, Oba Havlíčků, Brod, Fotovol systém, Kukuřičný mlín, Mrskovice, Miroslav Malina, Obec Okroulice, Plea z Havlbrod, HB Service Production, Ralko SRO, Strom Praha, Zodus Okroulice. Díky ním všem, děti mají krásné ceny, ještě krásnější odpoledne. Ještě jednou zopakuju týmy, jak se umístili, pokud jste někdo přeslechnul. Tak letošními absolutními vítězy jsou Důchodci na rekreaci, 172 hlasů. Na druhém místě Věra Čáslavská, 170 hlasů. A na třetím místě Hurá Zima, 129 hlasů. Bylo to napínavé, bylo to skvělé, jsme moc rádi, že jste přišli. Program pro vás ještě samozřejmě nekončí, dál se tady bude točit výborné pivo, podávat skvělé občerstvení a bavit vás bude také kapela Garde. Tak si to užijte.